Zdravím všechny, vítám vás u tohohle z toho videa. Dneska se společně podíváme na opět přidaný mod Mad Games do Blitzka. Dáme si nějaký zhruba 3 hry a zkusíme nějak zhodnotit, ten mod, jak se mi to líbí. Tak, jak jste se mohli všimnout, jak určitě víte, tak vlastně tam je několik vlastně těch schopností, co ty tanky umí, že to není klasický vlastně klasická jakoby bitva, ale máte tam různý perky, jako je třeba, že vám to, nevím, že vás to třeba healuje, když do někoho střílíte, nebo když střílíte do svého, tak ho to vyhiluje trošku, nebo dáváte větší poškození na ránu, nebo se hodně rozjedete a máte takový ramerský skill a tak dále a tak dále. No a já jsem zkoušel pár her, ale SFBčkem jsem měl nějaký 4000 necelý. Potom jsem nějaký asi dvě hry prodal, no a říkal jsem si, že bychom mohli konečně dát nějakou taky na video. Já přemýšlím, že asi pojedu tady doprava, protože nějak se to tady zhlukuje na tu pravou stranu, takže nebudu tady úplně odjíždět pryč, hodíme se tam teda spít. Apple caps lock, nevadí. Nicméně, co je teda mým skillem, tak vlastně já mám to z toho kladivo, což vlastně přidává během 20 vteřin o 50% navíc k damage, nebo nějaký takovýhle procento tam bylo. Plus ještě k tomu jako druhý skill je, že se healuju, když do někoho jako střílím, takže myslím si, že určitě užitečný skilly. Nicméně, ke hře. Já bych rozhodně vyjel tyhle ty cápky. Tamhle ještě fulla M60, kterou bych rozhodně nechtěl nechat odjet. A ona nabourala, to je blbec. A dáme si teda do ní nějaký šoty. Dáme tam teda tohle, dáme tam krásný zápal. A vidíte, jak to tak ten skončil hodně rychle. No, dobrý, jo. Tak vidím, že to je velice vybalancovaný mod. A nicméně, jako za mě asi úplně ne, no. Jako 1100 na dvě rány, jako to je můj zásobník s T57. No, zkusíme si tady dát nějaký šoty do pana Mauze. A uvidíme, jak se bude dařit. Máme teda jednu ránu do Mauze, já bych ještě zkusil druhou. Druhá se povedla, což je výborný. Ale bohužel jsem schytal tadyhle z jejich asi 268. Nicméně máme tady nějaký Čechy v bitvě, což je zajímavý. A je jich docela dost, takže pravděpodobně hrajou od počty. Nicméně, hodíme se tam teda sedmičku. Zkusíme tady trošku porovnat HPčka tyhle z ty 268, který tady prostě pářem za 650, za 660 a tak dál. Tyvo, ten tam pěkně odfičil. No, možná ještě stihneme dát ještě tu ránu, kterou bych ho mohl asi pravděpodobně dopnout. Bohužel mi ho vyžrali šulini. No, nevadí, jako zajímavý, ale ten mod je dost zajímavý, ale přijde mi taky dost nefér, no, jako ta M60 jako neměla moc šanci, jako co tam dělat, no. To se mi jako úplně asi nelíbí, tohleto. Jako je to zajímavý, ale prostě podle mě všechny ty boosty jsou prostě moc přebustěny, jako prostě pára tam cápka prostě za 600. Jako to prostě není normální tohle, no. No, to je prostě pitomost, si myslím. Jako za mě asi úplně to není OK. No. Mohli to trošku vybalancovat, jako tohle je fakt brutální, prostě pářeš tam prostě průměrně za 600 cápka, víš co, až tam soustřel s někým, prostě končíš, jako nevím, no, za mě to asi není úplně nejlepší volba. No nic, ale dopneme tady toho, dáme si tady nějaký šoty do tohle bejka. Jo, prostě tyhle za 600 ho tady prostě berem, jako za mě to asi není úplně good, no. Nevím, proč, škoda, že jsem ho tady nedopl. Nevím, jako za mě je to asi fakt jako úplně unbalanced, protože jako tady během chviličky jsem se nadřel 5000 a to jsem se na to skoro vůbec nenadřel. 5-8 dokonce, já si myslím, že 4-8 tam je. No, nevím. Pětinásobek. Tady se v tom bude dobře expit, co? Nevím, no, jako úplně, no. Myslím si, že hodně tady budou vládnout ty zásobníky, to jako bez debat. Ale jako, kdybych to měl zhodnotit, jako, no. Nevím, co je tohle za blbost, to je ten akcelerátor a ten sabotér, to vypadá na hovno. Tady se moc neuplatní, kdyby to mělo to velkou damage, tak je to dobrý, ale takhle to asi se moc neuplatní. Co je tohle chameleon a co to je? A můžeme to zkusit. No, jako za mě, jako je to fakt moc, jako ty zásobníky. No, jestli má třeba prase nebo hvězda prostě tu damage, tak nebo třeba fávo nebo foch, jako tak to je v prdeli, jako hned, jako to jako ani omylem, jako to prostě
Nevím, no, podle mě to není úplně jako dobrý nápad a podle mě celkově ty všechny ty boosty jsou až moc. No, nicméně, jedeme teda na mid, zkusíme teda mid a uvidíme, co tam teda vymyslíme. To, že to teda bylo, to je, že mi to přidává 20% k damage a k něčemu, vole, k hapka možná, nevím. Prostě mi to přidává nějaký věci a to je důležitý. Pak tam máme teda toho chameleona, že vlastně oni mě nevidí, když valím. Jej, ty svinělína. Kurva fixando, tak to byla pěkná rána. Tak ten se hodně zahrál, no, s panem Troublemakerem, vole. A to chameleona jsem nechtěl. Píči, ono mu musí zbýt 78 hapek, vole, no jasně. Canko, vole. Prohnilá, vole. Tamhle pan Kranwagen vypadal, že je AFK, že bychom si pro ně mohli dojet. Ale jako za mě, no já nevím, no jako ta estovka mi nepřijde zase jako nějak extra kurva. OP, ale no nevím, no. Ty zásobníky, jako ta damage, to je fakt blbost, no. Kameleone a táhneme do prdele, vole. Ale škáma, vole. Kurva, já jsem ho nemohl rolnout. Ne, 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 kšt, kšt. Ještě, že máš, vole, dlouhý mezi reload bejk. No. Nicméně. Tamhle teda je objekček, který by mohl vyfasat pěkně po váně. Až začne zajíždět. Kurva, škoda. A je. A je, to jsem se bála. Kurva, už mě berou, vole. Piče, nevadí. No, opět zajímavá bitva, ten chameleon, myslím si, že k estovce se to úplně nehodí. Myslím, že kdyby tam dali tu damage navíc, tak udělá jako mnohem líp, no. No, zkusím ještě nějaký, co se tady něco vypadá zajímavě, nějaká kombinace. Tohle to vypadá, no, by se mohli zkusit tohleto. Co je tady, to bude na hovno kombinace. Kampfpanzer, tyva, to by mohlo dát pěknou tu, ale dá na 100 do desítek, to bych nedával. 34 kilo. Dovednosti, jest pětka. Na těch malých týrech to nepadá, že by to moc jako bylo takový zajímavý. Já bych možná zkusil toho bata, ještě jsem neskoušel tenhle ten perk. To je vlastně perk nebo prostě schopnost, že když na nějaký tank ukážu tím, tak pravděpodobně myslím, že fasuje víc od týmu, když ho střílí. A nejsem si jistý, jestli tak přesně, nebo jaký procent toto je. No nevadí, hele, vrhneme se do té bitvy. Přístav lodi Yamato v desítky matchmakingu. Se třema desítkama, teda devítkama. Uvidíme, no, co tady, co z toho vyleze. Dobrý je, že už je to hned od... Co to je? Nevím, zapnem to. Dobrý je, že už je to hned od začátku, že nemusíte čekat, než se vám to nabije. Třeba jako ve Steel Hunterovi na vodku. Jeď. Tak, hodíme se tam zpít, ať jsme rychle na tom midu, můžeme to na někoho hodit, třeba dostane fokus, uvidíme. Nebo taky úplný hovno, to je taky možnost. Já to tady napálím teda nahoru. Jej. Tady někde objede, vole. Ty pičo, ten fasuje. Tak ten hodně rychle dohrál, vole. Kámo, tak takový šlupky, jak dostal, ty vole. Tak tohle taky hodně OP perk, no. To bude hodně OP do chaty, to tohle. Hodně OP do chaty ještě s kladivem, kámo. To ti říkám, že ho rozseká tak na hovna, že stejně nedobereš představit, vole. Kámo, kladivo a tohle, kámo, to do něj dvakrát vystřelí, že má po HPčkách, vole. Ty vole, no, tak to je fakt na hovno. Jako tohle, nevím, no. Podle mě to je prostě až moc jako nevybalancovaný. Mně to přijde fakt až moc. Až zbytečně moc. Ten to ani nepotřebuje jako tohleto.
fíkni jako. No vidíš, že to jde kokote. No, to se ještě plitvat nebudem, na to prase bych rozhodně nenajížděl, to si myslím, že je dost velká pitomost. Ale... Ale... Ty vole, co to bylo? Kdo ho sejmul? Ta hvězda, co? Hej, no tak, ty vole! Co to bylo? Fuj! Takový hovno. Oni zepadne odsaď. Protože to tady je moc danger. Já bych uhni. Já bych počkal na to, až se mi to znovu obnoví. Pak bych si šel pořádně zastřílet. Ber ho, dělej! No, vidíš, vole. Ne, prostě, ty vole, nějaký puchcanej, vyprcanej motion, ty vole. Vyhublej kokot, vole. Kamo, ten měl být prostě tu, hej, vole. Už předtím měl být tu, hej, už prostě. Ty vole, ty dvě rány, kámo, co to bylo, prostě do těch pásů. Pizda. Ale jako hele dobrý, tohle to si myslím, že bude mega dobrá kombinace v chatě. A ještě s tím kladivem, jako to, jestli tady existuje chat, já nevím, jestli může být chata. Pravděpodobně asi, tyhle nevím. Pravděpodobně asi jo? No. Já bych teda dal ještě jednu bitvu, ještě něco, co jsme neskoušeli. Abych možná zkusil to, ten Sheridan, ten to nebude moc mít moc dobrý. Ten akcelerátor, no, zkusit to můžeme. Zkusit to můžeme. Za mě asi fakt jako, kdyby šla četa, tak nejlepší kombinace by bylo tohle sta damage. Plus někdo, kdo má to nějaký zásobník s tím kladivem, nebo něco, co má velkou ránu s kladivem. To si myslím, o celkově to kladivo je hodně OP, víš co, ono potom, když máš DPMko, tak taky tam nastřílíš. A ten zásobník asi zabolí nejvíc, no. Takže takový bango, nebo double bango, ty vole, to dokáže udělat fakt divy, no. Nebo T5-7 možná spíš. A menší mezičas nabíjení celkově rychleji, možná o trošku nabíjí. A ty mapy nejsou zase tak velký, proto tady si myslím, že je tolik jako docela, jako jestli vede T5-7 nebo PDBčko, baví mě oba dva, ale myslím si, že o něco málo tady víc vede T5-7. Protože má menší mezičas nabíjení, větší pancíř a ty mapy nejsou tak velký, takže tady prostě není problém s tím někam dojet, takže tady si myslím, že trošku bude víc to. Samozřejmě na vodku bude spíš vládnout to bango, no. Tam to ale vyřešili tak, že to má velké mezičas nabíjení 2 vteřiny, jo, takže to je pěkný flusátko. Ajajajajaj, ta krajta, vole, pěkná rána, pěkně ho doplišu, lini. Pěkně ho ropli, co je ta trubka, jo, to je, jak jezdím rychle. Teda posouvá mě to. Tak co bude? Ty šuline. A jdem, dozadu. No. Jako, minule, jak jsem tam střelil na tu objekta 268, tak si myslím, že tam to jako zahrál fakt dobře a dobře využil, za to já jsem to využil úplně na hovno. Okay. Mám nápad. Ale ne. To jsem nechtěl. Já myslím, že pojedu rychle a přeskočím ho. Tohle byla pitomost. A jsme v píči, vole. Nevrť se furt. Šuline. To je dobře, aspoň potom to neháže do smyku, že to fakt jako v klidu zase zbrzdí, že se to pak dobře ovládá, no. A hlavně, když to napadeš někam do nějaký stěny, no, že neovlivníš jako jak moc chceš dopředu. Ty smrde! Kámo, tak tohle to zandal jak největší pán, tohle to zandal kurva dobře, vole. Hele, takhle. Pro prdele je to dobrý, je, že se tím nekurví staty nebo nic takovýho. Když tam budeš hrát prémka, nebo v tom můžeš úplně v pohodě prostě expit nějaký tank, je to prostě něco jiného.
Nicméně prostě jsou tam fakt jako nějaký OP věci, což si myslím, že by tam asi neměly být. Ta damage je obrovská, to o 50% bych to rozhodně snížil. Nicméně kdyby porovnali, nebo nějak srovnali tu damage, tak si myslím, že by to bylo docela velmi dobrý mod, nicméně jako kolem a kolem není to vůbec špatný. Nicméně, tohle to bude teda ode mě všechno, doufám, že se vám tohleto video líbilo, doufám, že jste rádi, že bylo blízko konečně. A nebo blízko je furt vlastně, ale že bude nadále blízko. Nicméně, to bude ode mě všechno. Doufám, že jste se bavili a že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like. Popřípadě odběr. Mějte se krásně a čus.